Ahoj, dneska vám chci ukázat, jak ve WordPressu vytvořit úvodní stránku za použití šablony Ocean WP a Elementoru. Pokud nainstalujete nový čistý WordPress, tak ta stránka obvykle vypadá nějak takhle, což je ta výchozí šablona WordPressu. V mém případě je to na adrese školení.wp.g6.cz. První, co potřebujeme udělat, je přihlásit se do administrace, takže já bych si tu záložku duplikoval a v té druhé záložce napíšete za tu adresu lomítko dvojité web pomlčka admin, neboli teda tu vaší adresu lomeno wp admin, tím se chceme přihlásit do administrace WordPressu. Zadáte uživatelské jméno a heslo, to jste zadávali při instalaci WordPressu, čili pravděpodobně to budete mít v mailu tam, kde jste ten WordPress instalovali. Tím se dostaneme do nástěnky WordPressu a první, co chceme udělat, bude změnit tu šablonu a instalovat jinou. Šablony a jejich instalaci najdete v levém sloupečku vzhled a šablony, vzhled šablony, úplně napravo, nebo někdy je to v druhém řádku, je velké modré instalovat šablonu a na to kliknete. Vhledat šablony můžete zadat to klíčové slovo Ocean WP, anebo protože je to poměrně oblíbená šablona, tak už se mi tady nabízí rovnou automaticky, je to s touhletou žlutou ikonou, s tím žlutým náhledem, kliknu na instalovat, ono to bude chvilku pracovat a až ta instalace dojede, až zmizí to slovo instaluji, tak se tam objeví tlačítko aktivovat a tím by se vám ta šablona měla zaktivnit. Tak, někdy se stane, tady třeba dobře vidíte, že mi to ukazovalo, aktualizace selhala, bylo to tím, že už jsem tam předtím tu šablonu měl nainstalovanou, čili pokud se stane něco podobného jako mě, jdu znova do vzhled šablony a stejně už tady tu šablonu uvidím, to znamená po té instalaci je potřeba dát aktivovat a teď je teda tahle šablona aktivní. Je dobré se podívat do té vedlejší záložky, jak se teďka ta stránka změnila, jsou tam nějaké jiné menu, jiný nadpis a podobně. Druhé, co nainstalujeme, bude Page Builder, neboli editor stránek, který se jmenuje Elementor. Ten najdete v pluginech. A tady uvidíte, v pluginech je ty pluginy, které máte nainstalované. Zase v levém sloupečku je mimo jiné instalace pluginů a v instalaci pluginů už doprava nahoru dohledat budete muset napsat Elementor. Elementor se jmenuje tenhle ten náš builder. Je to skvělá Elementor Website Builder. Je to skvělá pomůcka, když chcete stránky tvořit. Jednoduše skládáte to z prvků v řádcích a ve sloupcích a je to opravdu jako velmi příjemný, velmi praktický, uživatelsky šikovný. Dneska už bych si nedovedl představit stránky ve WordPressu bez Elementoru. Čili kliknul jsem na instalovat u Elementor Website Builderu. Jakmile ta instalace dojela, klikám rovnou na aktivovat a tím máme tenhle ten plugin připravený. Tak a následně půjdeme vytvořit návrh té první úvodní stránky, to znamená v levém sloupečku, v tom levém menu ve WordPressu se přepneme do stránky a úplně nahoře je tlačítko vytvořit stránku. Stránka se bude jmenovat, zadejte název, bych předpokládal úvod nebo homepage, jak budete chtít, případně úvodní strana a podobně. Ale napíšeme tam jenom ten nadpis a vpravo nahoře klikneme publikovat a ještě jednou publikovat. Tím se nám tahle ta stránka
uložila, ale my chceme upravit s Elementorem a na to slouží tlačítko, takové velké modré vlevo nahoře, upravit s Elementorem. Takže jakmile tu stránku máte uloženou, tak upravit s Elementorem a otevře se aktivovat, tady nějaké ty nabídky nepotřebujeme, takže stačí takhle zavřít. A tím se nám vlastně objeví ten náhled té úvodní strany s tím, že to logo nahoře, hlavička a podobně, ten pravý sloupeček, po případě ta patička, to je všechno dáno tou šablonou, že to upravíme v zápětí. No a princip Elementoru je jednoduchý, že pluskem, růžovým pluskem uprostřed přidáváte strukturu, to znamená, kolik sloupců chcete. Potom tady tou ikonkou těch 9 čtverečků si vybíráte ty jednotlivé prvky, které do těch polí chcete vložit. Tak já bych udělal třeba obrázek a vedle text. Čili najdu si obrázek a ten přetáhnu myší, držím levý tlačítko, přetáhnu ho do toho levého sloupečku. Napravo zase kliknu na tu ikonku těch prvků, doprava přetáhnu textový editor. Tak a vždycky, když na to políčko kliknu, tak to vlevo můžu editovat, takže teď třeba tady doleva můžu vložit fotku, vyberu fotku z médií, pokud už ty fotky ve WordPressu máte nahrané, tak vybíráte z knihovny médií, pokud to chcete teprve do WordPressu vložit z vašeho počítače, tak nahrávání souborů, vybrat soubory. A teď teda to budeme muset vybrat v našem počítači, tak já vemu nějaký obrázek třeba k Photoshopu, takže takhle tam můžu nahrát nějakou fotku ze svého počítače, pak ji vyberu a tím se mi vloží do té stránky. A text, pokud tam dáte textové pole, tak ho můžete upravovat klasicky tady nalevo v tom editoru. Zároveň zase pod tohle můžeme přidat další řádek, další sloupce, případně tady tím pluskem horním můžete přidat řádek na, tak já jsem tentokrát vzal jenom jedno políčko a do něj bych zkusil vložit nadpis. Samozřejmě tady by bylo fajn změnit ten text, tak napíšu třeba vítejte na mých stránkách. A máte různé možnosti změny velikosti toho nadpisu. Zároveň vlevo nahoře je druhá záložka CSS. V záložce CSS můžete změnit barvu toho písma. Tak po těch jakýchkoliv změnách nezapomenout vlevo dole růžové aktualizovat, tím se mi tahle ta moje stránka uloží. A úplně vlevo nahoře jsou takové ty tři čárky toho klasického rozbalovacího menu a my klikneme na odejít, čímž se vrátíme zpátky do WordPressu. A ještě kliknutím na to dvojité V WordPressu zase vlevo nahoře se vrátíme úplně do nástěnky. My jsme sice připravili tu úvodní stranu, ale ona tady na tom výsledném webu ještě není vidět. Je totiž potřeba změnit v menu nastavení zobrazování, co se bude zobrazovat na úvodní stránce. A výchozí podoba WordPressu je, že na úvodní stránce se zobrazují nejnovější příspěvky. Kdežto my budeme chtít zobrazovat statickou stránku, zaškrtnout statickou stránku, a kterou úvodní stránka úvod. Teď, když dáte uložit změny a podíváte se na ten výsledek, zaktualizujete tu výslednou stránku, tak uvidíte, že už tam máme najednou tu stránku z toho Elementoru. Ale nelíbí se mi na tom ještě několik věcí, asi bych tady nepotřeboval to slovo úvod nahoře, nebudu tam chtít ten sloupeček vpravo a dejme tomu, že budu chtít vyměnit menu.
Všechny tyhle věci se týkají nastavení té šablony. Tentokrát musíme jít do levého menu vzhled přizpůsobit a ve vzhled přizpůsobit, to je důležitá sekce, je všechno okolo nastavování té šablony. Takže první, čím bych začal, bude třeba záhlaví a v záhlaví je logo a v logu můžete vybrat logo a buď tam nějaké už máte vložené, nebo zase v nahrávání souborů musíme nějaké najít, tak je otázka, já tam dám teďka první, co mám po ruce, je anglická vlajka, tak tam místo loga dám třeba anglickou vlajku, nemusíte ořezávat obrázek. Tak, ale vložil jsem to strašně veliký, nedával jsem si pozor na rozlišení toho obrázku. Tak lze ale použít posuvník maximální šířka pod tím logem a je to počet pixelů, jak maximálně to logo bude velké, 60 pixelů, aby to bylo dobře a nevypadalo to zbytečně obrovské. Samozřejmě správnější by bylo vložit tamto logo už od začátku ve správné velikosti, ale i takhle se to dá upravit. Tak, aby jsme vypli to slovo úvod, to najdeme v obecných možnostech, název stránky a viditelnost bude zakázat na všech zařízeních. Teď to bude chvilku trvat a vypnul se ten název úvod. Pozor, akorát, že se teda vypne i na všech ostatních podstránkách, ale určitě to teďka bude vypadat lépe. Takže tím jsme vypli ten pruh nahoře a poslední, co bychom mohli vypnout, bude, že nebudeme chtít ten postranní panel napravo, ten sidebar takzvaný, a to najdete v obecné možnosti hlavní nastavení a tady je, jak bude vypadat rozvržení stránky. Zvolíme tuhle tu třetí variantu, takzvaně full width. A v ten okamžik máme takovýhle docela úplně jednoduchý, ale pěkný web z velké části na Elementoru. Nezapomenout vlevo nahoře na modré publikovat, aby se tyhle ty změny v té šabloně uložily. Tak a teď by byl, teď je váš samostatnější úkol tu úvodní stránku dotvořit, přidat tam nějaké další prvky, ikonky, fotky, nějaké konkrétní texty a vlastně udělat tu úvodní stránku co nejhezčí. Vrátit do nástěnky ve WordPressu z těch úprav té šablony se můžete vlevo nahoře křížkem, případně znova kliknout na slovo nástěnka a jste zpátky na začátku. A teď byste teda měli jít znovu do stránek, najít stránku úvod, kliknout na upravit s Elementorem a vytvořit tu úvodní stránku pokročilejší, hezčí, kompletně. V příštím videu si ukážeme ty jednotlivé prvky Elementoru a trošku podrobněji si povíme o nastavení té šablony.